ať to jede. No, Jak to máš? jako mě to je jedno, ale to ty tady vážíš, že? Máš pět na to. Bude na tom takhle. No tam budeme takhle. Jak to bylo? Tak zázrak, že si to ucházet, pomalu si zoomovat. A nebo naopak, že to bude prostě zoomovat, že si to ucházet. To bylo lepší, Lepší, a je to docela dobrý. Přesně teď jsem na to koukal. Jo, čemu tě tu máme? Jakože z toho, jo. Jo. To je až moc takový jako násilný podle mě, to bylo takový postupný, víš co. Ale tamhle to je taky. Ale to jdou nějaký hrdinové, To něco. úplně. Ještě to chtěl dát nějakou takovou hudbu jako úplně, co? Prostě víš co, jako všechno najednou, takový ty hudby jako když třeba nějaký leknutí v hororu, že jo, takový ten vysoký prostě to, takový to, prostě úplně. To tamhle vychází. No tak, teď jsme to vyzkoušeli, tak to vypadá, když mi to vyjde z toho, dobrý. Když tam něco je, běžel by zpátky, a prostě převedli stůl. No jasný. A úplně jsme se nic schovali, víš co. Teď nás čeká to, že půjdeme natočit závěrečnou scénu mýho souboje s Langošem a naběhne tam Erik. A bude to fakt moc. Jo, tak to je jako závěr nějaký takový ty Bčkový recenze. Takový ty, který bych nějaký slyšel. Třeba já. Jsme opravdu mimořádně seriózní tým lidí. Takže teďka jdeme natočit poslední scénu naší sračky. A to je scéna, ve který Lango už nejdřív zasekne do nějakého toho špalku. A pak bude záběr na moje jitku, jak chcípám. Když jsem si vydupal. A... Jako čerta. Ne, já víš, jako že to nepouštím potom po druhý, až bude mít třeba nějaký líčidlo, aby to z toho hodilo, nebo prostě... Takže teď budu nějaký hinusák kabátor. Tohle byl první natáčecí den a byl ale úspěšný. No. Jako já si myslím, že teďka vlastně po tom, co Prometheus zklamal, že my bychom mohli konečně naplnit ty očekávání těch fanoušků. Rozhodně, no, jakoby hlavně hloubkou toho příběhu. No právě, jako... Prometea. Protože já tady odpovídám na otázky, jak vzniknul lidský život, že jo. Ale když budete říkat takové věci a nebudete se toho smát, tak by to pak šlo dát do těch závěrečných titulků a vůbec by to nevypadalo jako vtip. A to by bylo vtipný. A my jsme řekli, to jsou šuláci, jo. Tak jo, jdeme na to. Tak si zkoušej ten sek, aby to zase po správným úhlem. Tak Kubo. A potom už jsem strnulej, že jo, a čum jenom na to. Tak ale musíte koukat, jako ještě víš co. Říkejte. No tak já se dívám. To je docela dobrý, tyjo, to je hodně dobrý. Já jsem přesně to, co chci. Tak jo, tak nesměj teď to. To je dobrý jak svině. Hodně dobrý. Musíme to obojí. Mohlo by tam být, že by pak... Jo jasný, on by ani neviděl pořád, jestli by to bylo, tak taková ta scéna, víš co, jenom takový ten řev prostě divný a vyhnutí. A ten jeden zpátečník by třeba tam pak stál a no, eat her. Nebo oh man, oh god. Jo jasný. Běžte. Ty vole, Kubo! Jo, mimochodem. A no vlastně. No. Nenašel, vůbec, nikdy není. Super. Dělejte, běžte. Asi jo. Hej, takhle vypadáte jak takový ty lidi z Facebooku. No, takovej jdou. Tak to musí říct znova. Jo, tak. Jo. Čepkové jdou po druhé. Akce! Ale to bylo fakt dobrý, když jsi to začal tlevit. To bylo úplně přesný. Ten začátek byl výborný, Kuba vyšel třeba trošku napřed. No, přesně, to bylo úplně přesný, to. Takový výtle, mimo. Jakože není pevně daný, jak to řeknou, prostě musí říct ten, že jo, Karel bude říkat něco jako
Já ti říkám prostě, že slovo robot je píčovina, to se v životě neuchytí, nebo něco takovýho, že jo? Je, no. No píčovina, jako, to bude Ale. vtipný, že řekne píčovina. To bude- Jo. Jak to vždycky říkáš? Ano, tak to prostě. Jo, já to beru. Jde? Tak pojďte sem, to stačí. Robot. Myslím, že to slovo se nikdy neuchytí. A já jsem... To vypadají hnusně ty ksichty. To bude muset nějak prostě šéfnout, no. To se to dělá strašně bolí, ne? Tak na to šlo. Hej, tohle vypadá jak Joker. Jak dva Jokerové mezi... Děláme rozhovor v tom dnešku, že jo, že prostě no, my dva jsme tam měli dneska dlouhou tady scénu, víš co? Já jsem ani připravil hodně dlouho, jako, jsem na sobě makal. Byla to drsná choreografie, prostě měsíce prostě trénování kung fu. Já myslím, že to na tom je jako vidět. Ale to prostě spolupracuje s prostě takými vrchními prostě choreografy, že jo? No, právě, jako, se zase s ním mám dopisoval. Jo, choreografii nám dělal víc Omer. To je takový kolik dalo. Ještě navíc. Měli tady děláte takovou diskusi úplně o ničem. Měli bychom hele Třeba se stříhat ty záběry z vrtulníku, jak máme. Hej, tak já se zeptám třeba pana Jakuba. Jde z vámu, no, ještě. Jo, to je dobrý. Co si myslíte o ekonomické situaci? No, tak jako... Náš rozpočet je dobrý. Díky nám právě ekonomická situace se zlepší, jo. Nabídeme práci prostě stovkám těch, že jo. Zombíkům. Jo, stovkám maskérů a stovkám režisérů. Tak jako já mám hlavně rád hodně Williama Shatnera. Je to můj herecký vzor. Co se týče postavy hlavně. Pokud se to šťoury. Já teď se takhle znal. Víte, víš, tam kde je pedosma?